Richard Habermann, TJ Kovo Praha, zatím nejaktivnější závodník v měsíci dubnu a vypadá to, že i ten měsíc květen máš docela dobře rozjetý. Já jenom připomenu, je to necelý 4 roky, kdy jsi ještě držel v ruce hokejku, je to tak? No, není to 4 roky, je to asi rok. No. Fakt rok? Rok, no, hrál jsem vlastně extraligu za Bílý Tygry Liberec. No a cože, jsi skočil na cyklistiku? No, tak to kolo pak začalo prostě jasně vyhrávat a prostě vyhrálo to pak, no. Jako mně se líbí, že máš doopravdy tah na bránu, jo? Možná je škoda, že se tě zbavili, no, protože... No, já jsem byl bránce, no. Jo, takhle, tak to jo. No a jinak, jak se cítíš? No jo, super, jako kluci odvedli týmovou superou práci a zvlášť bych chtěl vyzvihnout Martina Kohouta, který prostě ty sporty rozdíl neskutečně parádně, že jsem měl co dělat, abych se za ním uvisel. Příští týden se jde v Táboře a za 14 dní tě uvidím opět v Plzni? Jo, určitě. Díky za rozhovor, ať se ti daří. Jo, děkuju. Giant Liga Plzeň, Grand Prix Z Technik a vítězství pro Martina Hebíka z týmu CK Příbram Funny Gastro Service. Včera na českém poháru si měl smůlu, tam tě postihl defekt, takže jsi to chtěl vynahradit zde v Plzni? Je to tak, včera se to nepovedlo, nějaký problémy mě dá se říct úplně vyřadili ze hry, když se to rozhodovalo, takže závod jsem nedokončil, tím pádem dneska jsem byl poměrně odpočatý a cítil jsem se dobře, měl jsem dobrý nohy, do toho športa jsem měl sílu. Šel jsem do toho téměř od začátku, dá se říct, takže ty body jsem sbíral v průběhu celého závodu a stačilo to na to vítězství. Příští týden jedeme v Táboře a za 14 dní v Plzni, nebo máte nějaký jiný plán? Ne, určitě budeme pokračovat pravidelně v Anglii, takže určitě se uvidíme. Díky a ať se ti daří. Děkujeme.